čtvrtá Cyberie. Kdo by to byl řekl, že se dočkáme už čtvrtého pokračování téhle nádherné adventury, protože mezi prvním a druhým dílem jsme čekali dlouhá léta a o tom, že budou díly 4, jsme si opravdu v tu chvíli mohli nechat zdát. Jednička s dvojkou v podstatě jedna druhou víceméně kopírovali, nevybočovali ani zpracováním, ani tím, jak se hrajou, nijak normálu. Ale třetí díl, na který jsme čekali dlouho, tak ten samozřejmě vybočil a dalo by se říct, že ne příliš tak, jak bychom si přáli. Ale posunul samozřejmě příběh Kate Walker dopředu. Čtvrtá Cyberie vyšla už v březnu, ale bez české podpory. Ta byla slibovaná, že bude. Nicméně až později. Já jsem si to přece jenom v březnu zahrál, protože jsem nevydržel čekat. Ale pro vás na Let's Play jsem samozřejmě na češtinu počkal, aby jsme měli všechny ty Let's Play kompletní. Když už tady máme všechny ostatní díly na našem kanále, tak čtyřku bychom pravděpodobně neměli vynechat. Jak vypadá čtyřka, jak se hraje? Vidíte asi sami, že docela ve vizuálu pokročila, a to se díváme jenom na model hlavní hrdinky. Musím říct, že hra se snažila vrátit audiovizuálně a i hratelností ke kořenům a tleskám, v podstatě se jí to povedlo. Možná, že zahlídneme pár grafických bugů a glitchů, ale to nám rozhodně radost hraní neskazí. Hra rozpoutává celkem zajímavý příběh, v podstatě bude pokračovat tam, kde jsme Kate Walker ve třetím díle zanechali. Kdo si hru chcete zahrát, tak tohle video okamžitě vypněte a už se na to dál nedívejte. A kdyby vás třeba napadlo začít až Cyberie 4, tak to taky není dobrý nápad. Určitě si dejte první tři díly, než skočíte do tohohle čtvrtýho. A i když třetí díl svojí kvalitou trošku zakolísal, není příběhově špatný a má smysl ho hrát, aby série byla kompletní, dávala smysl a abyste si k hrdinům a k postavám, který ve čtvrtém dílu potkáte, vlastně na základě těch předchozích vytvořili nějaký vztah a věděli jste, o koho jde, proč tam jsou, a vlastně jste se jakoby vrátili do univerza, který už budete znát. Takže opravdu naskakovat do univerza Cyberie čtyřkou není vůbec dobrý nápad. A zrovna tak to není dobrý nápad na sledování Let's Playe. I tak budete asi, nebo by bylo lepší, kdybyste se podívali na Let's Playe těch předchozích, než budete konzumovat i tady tu čtyřku, protože v podstatě na ten děj a na ten vztah k té hře to platí i u sledování úplně stejně jako u hraní. Já ke hře v podstatě k té čtyřce nemám vůbec žádný výhrady. Vlastně mám jednu, která je pro mě osobně dost zásadní, ale o té se povíme možná, až se nám hra rozjede. Máme tady ještě jednu smutnější událost, a sice duchovní otec, tvůrce, autor, scénárista hry Benoît Sokal, který se samozřejmě podílel i tady na tomto čtvrtém dílu. Bohužel zemřel a tahle hra je mu věnovaná. Už se nedočkal toho, jak je hra přijatá u hráčského publika, a nedočkal se toho, aby byl u finále téhle hry. Je to škoda, opustil nás člověk, který připravil pro adventurní hráče neotřelý, zajímavý a špičkový univerzum, který už tady jen tak nebude. A vlastně udělal tuhletu adventuru, celou sérii Cyberia, celkem kultovní. A právě postavil tuhletu adventuru vedle takových klenotů, jako je třeba The Longest Journey, nebo spoustu zajímavých hitů od LucasArts. A to se mu dařilo vlastně i v době, která už dávno není tolik adventurně pozitivní, jako to bývalo převážně v 90. letech. A už i na přelomu milénia adventury nebyly úplně tou
tou main platformou a vyhledávanou hrou, v podstatě se skloňovali s tím, že je to mrtvý žánr a podobně. Jak vidíte, máme rok 2022 a opět tady před nás předstupuje krásná adventura, takže já jsem rád, že ta částečná renesance tohohle herního žánru tady je a že nám to úplně neumřelo. Asi nemá cenu už dál povídat, pustíme si krátkou rekapitulaci toho, co se odehrálo v předchozích dílech a skočíme rovnýma nohama do čtvrtýho dílu. I imagine you are aware of the business that brings me here. My name is Kate, Kate Walker. My company is in charge of negotiations for the takeover of this factory. I am afraid that the sale of the Vorarlberg factory is not as straightforward as it first seemed. There is an heir, Miss Walker. Where can I reach him? Hans Vorarlberg is somewhere in Siberia. Allow me to introduce myself. I am model XZ-2000. My common name is Oscar. You said you were a train engineer? What do you think you're doing, Kate? I wanted updates. I wanted results. Kate, please! Olivia, tell me what's going on. I'm well aware that this trip has taken me far from New York and far from the Kate you once knew. Are you leaving us, Kate Walker? And you know what surprises me the most? I don't miss it. Take me to Siberia, Kate Walker. I promise, Hans Vorarlberg. What news have you got? Kate Walker's gone, far away, into another world. It was really a beautiful voyage. Now it is time to say goodbye. Oscar! I'm afraid she's too far gone. We're losing her. She ain't gonna be coming back. Three months ago, nomads found her dying in northern Siberia. Born in New York in the United States. Walker. Kate Walker. She is very quickly going to become a problem. Kate Walker will always represent a problem for us, and also for our cause. How did I end up here? We Yukos migrate with our snow ostriches to the sacred lands. Miss Walker, the Justice Department is looking for you, you know. I'm not going back to New York with you. Doctor! It's a long journey, a very special journey. Kate jsme zanechali ve třetím díle na pospas osudu, kdy se rozhodla, že obětuje sebe, aby Yukolové mohli pokračovat ve své posvátní pouti. Pustila je přes most do druhého státu, kde už na ně vojáci nemohli, ale sama bohužel zůstala, jak se říká, na té špatné straně, ale umožnila jim, aby odešli. Jak jste četli, Kate je uvězněná, a tam začíná přesně čtvrtý díl, ve kterém se dozvíme, jestli tohle už bude finální cesta pro Kate, jaký vlastně důvod bude mít k tomu, aby dál putovala tuhle tu zajímavou cestu, která už dávno se uchýlila od původní mise, a sice, že prodá nebo zajistí své společnosti prodej Vorarlbergovy továrny,
a později, že zaveze Hanse do tajemné Sibérie, kde žijou ještě stále mamuti. Tohle všechno už je dávno za Kate a uvidíme, jaký dobrodružství je pro ní nachystáno teď a jestli se vlastně ve finále do New Yorku ke svému původnímu životu zase vrátí. Jdeme na to! Je jaro 1937 a ulicemi Wagenu, hlavního města jedné malé středoevropské země, projíždí tramvají nesmělá mladá dívka. Jmenuje se Dana Rose a pospíchá na pro její budoucnost nesmírně důležité vystoupení. Ještě musím říct jednu věc, vrátím se k ní teda teď hned, aby jsme si už potom nekazili zážitek ze hry. A sice jak jsem na začátku trošku zmínil, že je tady nějaká věc, která pro mě osobně srazila hře hodně moc kredity. A je to to, že hra se situuje částí svojí větve hraní, v podstatě budeme hrát ve dvou časových linkách. A jedna z těch linek nebude současnost, kde se nachází Kate, ale bude to minulost, která bude se současným průběhem života Kate propojená. A ta minulost se bude odehrávat, jak už vidíte, na začátku druhé světové války. A i když je smyšlený prostor, město a vůbec země, která vlastně nikdy neexistovala, to všechno bych autorům odpustil. Co jim ale odpustit nechci a neodpustím je, že i přesto, že stavěli svůj příběh a staví svůj příběh na událostech druhé světové války, kterou rozpoutalo nacistické Německo a vypráví osud jisté skupiny lidí, kteří byli za druhé světové války utlačováni a masově ve velkým vyvražďováni, což byli Židé, tak tahle hra se naprosto bez skrupulí bojí pojmenovat obě dvě tyhle ty věci. Popírá skutečnost, jaká byla, to znamená místo nacistického Německa, tady uvidíme jakousi organizaci Brown Shadow a Židé budou pojmenováni úplně jinak. Netuším, proč tohle to autoři udělali, jestli chtěli předejít nějakým nepříjemnostem. Je to věc, která v současné době je celkem aktuální a děje se nejenom ve hrách. Připadá mi, že společnost se začíná bát pojmenovávat věci tak, jak jsou. Začíná popírat svoji vlastní minulost, což je velký, velký průšvih. A hrozně mě mrzí, že tahle ta hra se vydala naprosto stejnou cestou. Takže proto u mě strašně moc kreditů za tohle dolů. Tak to jenom, abyste se nedivili, až uvidíte nápadně podobné vlajky, které by mohly snad jako být svastika nacistického Německa, uvidíte tam jakýsi podivný znak, tak tohle je k tomu vysvětlení. A až se bude mluvit o holokaustech a o velkém vyvražďování početného počtu obyvatelstva, tak se nebude jednat o židovské obyvatelstvo, ale o jakýchsi vágenech. Tak, zanechme tady z toho povídání, který není úplně košer, není fajn, nelíbí se mi, že o tom musím mluvit, ale prostě cítil jsem potřebu vám to říct směrem vzhledem k tomu, jak moc se hra chce opírat o tyhle ty věci, které se za druhé světové války děly. Myslím si, že ten, kdo chce vyprávět příběhy z druhé světové války, mě byl vyprávět tak, jak byly a pojmenovávat věci tak, jak jsou. Tak a teď už jdeme za Danou Rouzovou. Thank you.
have to hurry. Frau Beckmann said she will be waiting for me on the square at the top of the main street. Big date? Herr Baumgartner's bakery. I usually love the place. Everybody does at the academy. But today I'm much too nervous to eat a strudel. I'm sure you'll give our ears a real treat. Se hraje teda takhle, máme nějaké lokace, po kterých se můžeme v omezené míře nebo v omezené svobodě pohybovat. Pokud se blížíme k nějakým bodům, které jsou aktivní a dá se s nima něco dělat, tak se nám zobrazí, což mně přijde takový jako o dost zjednodušení hraní adventurní, než na jaký bychom byli u klasických point and click adventur zvyklí, ale... Looks like everyone left in a hurry. Oh my goodness, they must all be waiting for me on the square. Ale taková už je dneska doba hraní adventur. Ale nějak mi to v této hře ani moc nevadí. Co teda ještě budu muset je tadyhle vypnout všechny tyhle ty pomocníčky. Toho úplně nechci. Not bad at all. I wonder if Papa would sell it in his shop, though. Můžeme v podstatě skate, nebo s našima hrdinama, s kterýma budeme hrát, můžeme i takhle popoběhnout. Goodness, a rock? Oh no, vandals. Are you all right? None for the worse for wear. What worries me is it's getting worse every day. That's what my father says. Never mind, eh? Always look on the bright side. At least, it's prompted me to make some repairs that I've been putting off. Do you know who did this? I've got a good idea, yes. Good for nothing hoodlums. I see who you mean. They only feel big and strong when they're together, though. Right. But people like that can be dangerous when they're driven by an ideal. Especially when it's based on hate and the rejection of other cultures. And they hold no love for Vergarans, that's for sure. My parents and I are Vergarans. Well, in that case, I wish you well. Troubled times are these, young lady. For people like us. Enough talk of nastiness. I see you're carrying a music case. Would you be the lucky young lady who is to enchant our ears this year? I am. And I should go. It's nearly time. Well, let me congratulate you first. Music is one of the few pleasures left to us nowadays. So, thank you, Fraulein. Thank you for spreading it around. Would you like to do me the honor of writing something in the cement before you go? I'll add the date like they do in Hollywood. It's all the rage these days, you know. Well, I... Unless you're worried, it would make you late. All right. I will. Here you go. Ah,
great white swan of Vagan. The immortal symbol of our beautiful town. A very fine inscription indeed, and one that will no doubt be here for many years to come, whatever may become of us now. Thank you, mein Herr. I really should go now if I don't want to be late at the Music Academy. I'll be listening from here. Thank you. Goodbye. Same thing happened last month to the shop of Papa's friend, Herr Zimmer. What's the point of damaging books? It's disgraceful. Dana sice spěchá na náměstí, ale to bych nebyl já, bych ještě tady adventurně nezevloval. A neprohlíd si možný všechny místa. The ghetto. Mama and Papa often talk about it when they think I'm not listening. They say that more and more Vagarians are being forced to live here. Anyway, I'd better not hang around or I'll end up being late at the square. Fajn, tak už se teda na to náměstí vydáme. Klidně poklusem. Is it that late already? Paul Beckman will kill me if I don't get to the square on time. The National Socialist Party of Osterthal. I think that's what Papa calls the Brown Shadow. Nothing but yobs in uniform, according to him. I'd better not hang around here. Go on, hop it! Don't want your sort of hanging around here. Good grief. Guten Tag, Frau Beckmann. Ah, Fräulein Rose, there you are. A few minutes more, and you would have been late. Please excuse me, Frau Beckmann, but I was delayed on the way. May I have your convocation notice? V podstatě inventář se vám rozkrývá. Až když je potřeba. Thank you, Fräulein Rose. Now, remember, performing at the annual spring concert is a great honor and rewards the best music academy student of the year. So it is imperative that you show yourself worthy. I will do my best, Frau Beckmann. The piano is ready. Make this day yours, Dana Rose. Vidíte, všude je neustálá přítomnost Hansovo automatonů. Tak, to budeme muset nějak pustit. Tu
tutoriály musím vypnout, protože to je tragédie. Everything's ready. All I need to do now is arrange my sheet music and begin. To jsou tutoriály, nápovědu nechcem, úkoly nechcem, oznámení, zobrazení v nových záznamech deníku, to bychom mohli. Tak, necháme si to takhle a pustíme se do hraní. Jak začneme? Začneme. Thank you.
Tak, a tohle je sladká realita. Kate Walker v jakýchsi dolech. God, another day of hard labor. Jako vězeň. What are you gonna do now, Kate? Jeez, can't believe it's been almost a year since the militia sent me here. Gotta get out, move on, whatever that might be. But how, though? No news from outside, nothing. Does anyone even know I'm here? For Christ's sake, someone must be looking for me, mustn't they? Mustn't they? Chování. Oddělení 3, číslo celé 31. Vězeňkyně Kaťuša Špiridonová a Kate Walker. Dozorce Simona Kalininová. Pravidla chování. Barva, která je skupině přidělena, musí být na vašem těle za každých okolností viditelná. V celé i mimo ní. Za porušení pravidla bude následovat trest. Každodenní kvota vytěžené soli musí být bezpodmínečně splněna. Za porušení pravidla bude následovat trest. Nalezení slonoviny nebo pozůstatků říše musí být neprodleně oznámeno dozorci. Za porušení pravidla bude následovat trest. Je vaší povinností uposlechnout příkazy dozorců a chovat k nim, jakož i k ostatním zaměstnancům tábora, náležitou úctu. Za porušení pravidla bude následovat trest. Nárok na stravu a odpočinek jsou vašimi výsadami, nikoli v právem. Je zakázáno těchto nároků zneužívat. Za porušení pravidla bude následovat trest. Pro každou celu vzniká nárok na 5 litrů vody denně. Je zakázáno tohoto nároku zneužívat. Za porušení pravidla bude následovat trest. No jo, vězení není hotel. Puškinova báseň. V hlubokých dolech Sibiře nesklání vaše hlavy bída, jste zítřků pevné pilíře, váš hrdý příklad plody vydá. Naděje, sestra zoufalých, už zraje zemi v temném nitru, vede svět k touženému jitru a navrátí mu šťastný smích. Družnost a láska veliká vás osvítí svou jasnou září, jako k vám nocí nad žaláří můj svobodný hlas proniká. Okovy puknou, podaní slunečné, nebo opět spatří. A ubran svobody vám, bratři, meč pravdy vtisknou do dlaní. Alexandr Sergejevič Puškin. Zajímavé věci tady holky mají ve vězení. Katyusha's punk group. Would love to have seen them. Inventář. Takhle, ještě tady máme, ještě by se slušelo říct, že tady máme takovýhle zápisník, ve kterém máme úkoly. Zápisky toho, co se v podstatě tak nějak jako událo. Je nutno podotknout, že je tady ještě taková jako lehká rekapitulace toho, co se stalo, a bude se tady zároveň vypisovat rekapitulace toho, co se právě děje. Tady budeme mít i pozbírané dokumenty, které si můžeme znova přečíst, a máme tady mimochodem i ten inventář. Co se týče těch zápisků, tak nebudeme si to všechno pročítat, protože se toho tady bude objevovat opravdu hodně a mohlo by nás to v tom hraní přece jenom poněkud zdržovat, a hlavně to není až zas tak úplně nutný. Tak, úkol je dán, musíme si promluvit s Kaťušou. Sleep okay? Like a bear. Yeah, I heard.
Better get ready, Katyusha. I feel like I've been run over by a tank. We should get going, Katyusha. I mean, what if the guard catches us slacking off when we should be ready? Who, Simona? She's no altar girl, but she's not the worst around here. True. But I will be ready in time to leave. I just want to get all the rest I can. You okay? Sure. Digging in a salt mine 12 hours a day in the hope of finding a fragment of ivory? Couldn't be better. Don't let it get to you. Maybe I'm a fool, Kate. Maybe I should have listened to my folks. If I had stayed in line in the national choir like a good little pawn instead of forming an anti-establishment punk group, I would not be here now. I'm glad I've got you, though. Listen, Katyusha, we're going to get out of here, right? Yeah, right. If you say so. Today's the day we're supposed to take over from Team Orange in Gallery C, right? Don't remind me. They say it's really tough. Isolated with no rescue party on hand. Which is crazy, because it's the worst gallery for cave-ins. Come on, Katyusha. Better get ready. Sure. Okay. 5 minutes. No more. Da? Da. Better not hang around getting ready. Simona isn't the worst guard here, but best not get her back up. Better not forget your good luck charm. Don't think I've ever seen you without it. It's all I got left. Talisman je totiž zapalený Oscarovo srdce. There's all Oscar's data inside. I was lucky enough to steal it from the militia soldier who picked it up at the frontier between Baranur and the Yakast. Just need to find a compatible body for it. That is, if I ever get out of here. A pak pravděpodobně budeme mít k dispozici zase Oscara, byť možná bude v jiném těle, nebo to bude jiný automaton, ale bude to náš starý známý Oscar. Don't worry. I'll be ready by the time Simona turns up. Glad you're here. Let's stay close, Katyusha, okay? Team Blue! Hey, you've got mail. It's for you, Amerikanska. Thanks. No stalling you here.
You got 5 minutes to see what's inside. Or else a less friendly face will come to get you. To my mother. I used to play with it when I was a kid. This melody stuck with me throughout my childhood. I remember even my mother couldn't find out what it was called. Posílal do vězení letenku do New Yorku. Olivia Foster, New York. What could she have sent me given our dispute after my leaving with Hans? Strange. What? August 23rd, 2003. Dear Kate, wherever you are now, despite the sad news it contains, I hope this letter reaches you in time for you to make preparations to return to New York. Your mother, Sarah Walker, passed away last night at Mount Sinai Hospital. She had been doing poorly for several months, and her death was no doubt a release. The funeral will take place Thursday, next week. We pushed back the ceremony so you can be with us. If I'm not mistaken, returning to the United States means you run the risk of having to answer to the law. Sometimes it's better to pay your debts to society instead of being forever on the run. And for once, just put aside those senseless, adventurous pretensions of yours. They've already cost you your friends and family. I beg you, Kate, please come back and say goodbye to your mother. Call me so we can organize your return in the best conditions possible. I've enclosed your mother's pendant. According to her, you used to love the mystery of its melody. I promised her I would send it to you. Call me for the sake of what's left of our friendship. Olivia. 212-359-1519. Well done, Dana, dear. I'm so proud of your concert on the square at the Academy of Music. We shall find a pretty frame for your diploma. Thank you, Mother. Once you've finished your studies at the Academy of Music next year, you'll be able to start higher education at the Paris Conservatory. Won't she, Anton? Of course. Then, my darling, you'll become a great concert pianist. You make us so proud, doesn't she, Anton? Of course. So proud. I really do want to become a concert pianist, but the thought of leaving Papa, you, and the house to go to the Paris Conservatory doesn't exactly thrill me. And it's perhaps not such a bad idea for you to move away from Wagen. Times are hard at the moment for people like us. I do worry about your health still. Thankfully, Herr Gustav agreed to take you on at the Mountain Refuge this summer. Oh, yes. That mountain air will do you a world of good, my dear. By the way, did you write to Herr Gustav to thank you? Well, I was very busy rehearsing the concert, you know. The gentleman is offering you a job, Dana. Thanking him is the very least you can do. Yes, Mother, I'll do it right away.
Have you asked your father for his pen? Papa, could your pen be around here somewhere? Could be, I suppose. Vorarlberg automatons. These machines are incredible. Továrna Vorarlberg, výrobce automatů. Z Luna, Francie. Jste šťastným majitelem Vorarlbergova automatu? Pak nezapomeňte, že na něj poskytujeme doživotní záruku. Požadujete-li výměnu, opravu či vrácení peněz, napište nám na adresu uvedenou na zadní straně záručního listu. Kdo jsme? Továrna Vorarlberg, zasídlená v městečku Valedilén ve francouzských Alpách, patří k naprosté světové špičce v oblasti jemné mechaniky. Naše vpravdě umělecké automaty jsou vyhlášené po celé Evropě a stělesňují jak kvalitu naší práce, tak hlubokou úctu, kterou všem našim zákazníkům prokazujeme. Domníváme se totiž, že každičký náš výtvor musí mít vždy něco navíc. Něco, co jej učiní jedinečným, co mu vdechne osobitou duši. Wagen a my. Přestože naše firma udržuje blízké vztahy se všemi svými zákazníky, na což jsme náležitě hrdí, s městem Wagen a jeho obyvateli nás spojí vztah ještě mnohem pevnější. Proč, tážete se? Odpověď sahá hluboko do historie, kdy náš hlavní konstruktor a vizionář Hans Vorarlberg zavítal během jedné ze svých pracovních cest do Wagenu, tehdy zpustošeného zničujícím požárem. Pana Vorarlberga zoufalý stav města hluboce zasáhl a rozhodl se, že naší továrnu zapojí do procesu jeho přestavby a zmechanizování. Za cíl si přitom dal nejen obnovit někdejší krásu městské architektury, ale též celé město zmodernizovat právě prostřednictvím nejnovějších automatů naší výroby. Takže vidíte, že se to začíná propojovat. Začínáme chápat, proč automatony nacházíme i v téhleté části světa. Dana Puppet, I'm busy right now. To je hezký. Já chci tušku. I ought to write that letter before I go up to my room. No pen here. Ah. Pero. Papa's pen. Perfect. Tak už mu to tu trochu prošacujem. Papa is so untidy. Smysl pro detail, který tady tvůrci v Unity Engineu vyrobili, je opravdu perfektní. It's stuck. Papa really ought to tidy up. Maybe I could use it to write my letter to Herr Gustav. S touhle ošuntilou tuškou máš tátovo pero. I ought to put these away before I lose them. I'm pretty sure I know this piece by heart now anyway. The Hymn of Wagen, my favorite concerto. Thank you.
28. května 1937. Drahý Antone, tvé obrazy jsem v pořádku obdržel. S ohledem na jejich vysokou kvalitu ti mohu pouze poblahořát k výtečné ceně, za jakou si je získal. Nepochybuji, že mezi mými klienty z Ameriky vzbudí značný zájem a ona drobná investice se ti velmi brzy mnohonásobně vrátí. Co se týče našich osobních záležitostí, rád bych tobě a tvé milé ženě leně poděkoval za slova podpory, která jsi k balíčku z obrazy připojil. Lékaři to se zotavením Miriam vidí optimisticky. Věří, že letos v létě by se mohla opět postavit na nohy. A mě den co den nepřestává udivovat, s jak silnou ženou jsme se ke svému nesmírnému štěstí před lety oženil. Nehodlám však před tebou skrývat, nakolik jsme oba sklíčení. Ten šarlatán v nás zanechal falešné naděje, že by ono neplánované těhotenství mohlo dopadnout dobře. Navzdory Miriamině anamnéze, kterou velmi dobře znal. Věř, že to pro nás bylo nesmírně obtížné, leč rozhodli jsme se, a to definitivně, riziko dalšího budoucího zklamání nepodstupovat. Tady už nejde pouze o fyzické zdraví Miriam. Jde o duševní zdraví nás obou. Nezbývá nám, než se smířit s faktem, že zestárneme o samotě, jen já a Miriam bez dítěte. Za těchto okolností jistě pochopíš, drahý příteli, že každičký den, jímž nás Bůh obdaruje, se sami sebe ptáme, nakolik účelně jest nadále setrvávat zde v Osterhalu, zatímco se ulicemi čím dál častěji ozývá dusot hnědého stínu. Mnohem bezpečněji pro nás s Miriam bude na opačné straně Atlantiku, kde, jak dobře víš, mám silné obchodní vazby a také několik vlivných přátel v uměleckých kruzích New Yorku. Tak či onak, buď ujištěn, že tvá slova podpory nás mile zahřála u srdce. Jsou dalším z mnoha důkazů neutuchající odanosti, která naše rodiny spojuje a která pro nás v této neobyčejně temné době představuje jediný paprsek naděje. Dovol tedy, abych ti znova poděkoval za tento cenný výraz našeho upřímného přátelství. S úctou, Adam. Herr Gustav, my future employer. Thanks to this summer job, I'll be able to help Papa pay for another year of schooling at the Music Academy. Fräulein Rosová, prostudoval jsem vaši žádost o letní brigádu v mé horské chatě a tímto vám s potěšením oznamuji, že jste přijata. Vaše smlouva je splatná od pondělí 5. července do soboty 31. srpna. Upozorňuji vás, že letní období bývá v naší chatě zpravidla velmi rušné. Letos navíc očekáváme návštěvu skupiny vědců, kteří se budou v místních horách připravovat na expedici na Dálný východ. Mezi vaše každodenní povinnosti bude patřit obsluha hostů během obědů a večeří a též výpomoc s údržbou a úklidem chaty. A jelikož ve vašem životopise vidím, že studujete hudební akademii, ocenil bych, kdybyste nám tu a tam zpříjemnila večery hrou na klavír. Taktéž bych vás rád prostřednictvím tohoto dopisu informoval, že návdavkem k vašemu platu obdržíte po celou dobu trvání brigády zdarma stravu, nocleh a služby naší prádelny. Těším se na váš příjezd a přeji vám úspěšné zakončení tohoto školního roku. Gustav Renner, majitel horské chaty Silberspiegel. Takže tady máme brigádu. The diploma Frau Beckmann gave me after my concert on the musical square. Thank goodness she didn't mention I almost arrived late.
Budíž tímto stvrzeno, že slečna Dana Rouseová úspěšně dokončila třetí ročník výuky hry na piano. Rektorka Karina Beckmanová, vedoucí pedagog Edmund Kruger, rok 1937. These were all very interesting readings, but I should get back to writing the letter now, or Mama will get cross. Já vím. To je to moje šťourání se všude. Napíšem to tatínkovo perem a ne už mudlanou tuškou. Tak napíšem to formálně. Herr Renner, I would like to thank you for... Piss over here, you filthy McGowan! Don't, Dana, it's too dangerous! Oh my! What in the name of... Do that? Why take it out on us without reason? Dana, darling, no, give it to me, please. Oh my goodness. What does it say, Father? It's nothing, Dana. Nothing but spite. Will they ever leave us in peace? Come on, Lena, my dear. Hey, come on. Look at me. Don't let it get you down. Huh? Or we'll both end up in Paris with Dana. Piss off out of here, you filthy vagarons. Horrible! Kate, come on. We need to get to work now. That's it. I'll get started working now. You push the cart closer and come dig next to me, okay? I'm very sorry, love. But we'll have all night long to cry. An ivory fragment. The guards grant benefits to anyone who finds any. But I couldn't give a damn now. I know. Dented. A fitting metaphor for all of us in here. Kate!
Okay, come! I need a hand over here! Brakes are on. Huh, what a surprise. So you can be with us. Sorry, I didn't see. Hey, look! Come on, let's go and see. That could be our ticket out of here. Let's check it out. Oh my God!
Jeez. Jeez. Kate, what are you doing? There's a dead body inside. Leave it alone. You'll bring us bad luck. You get back here. This carriage is more luxurious than the other ones. Maybe a dignitary's? Still looks pretty strong. More bodies. What happened here? Where did they come from? Must be something to do with the train. Deep. Can't even see the bottom. Yeah. And it means the tunnel on the other side is cut off. Must be the way out. I can see the light at the end. How do we get across that? I'm sure there's a way. Follow me. I have an idea. Be the way out. At the end of that tunnel there. If we build up enough speed, we should be able to use the height difference on the edge of the precipice as a takeoff ramp to get to the tunnel on the other side, and then get to the surface. Sure, that is if you can get the thing started. Don't worry about that. Back in the days with my band, I always used to repair our old van on tours. Okay, but wait a second. First, I want to take a closer look at these bodies and maybe figure out what happened here. They were shot. In the back. Full tank of gas. And it looks as if they were headed for the exit tunnel. It's like they were ready to head out. Looks like they were in a hurry, judging from their position.
Looks like Second World War uniforms. They belong to the Brown Shadow, the fascists who triggered the war before they herded up and massacred millions of innocent people. I wonder how a bunch of World War II fascist soldiers ended up here. Right. And who killed them just as they were about to ride out of here? One thing's for sure, though. We've got to give this motorbike a try. What? What are you saying? You mean you want to jump over the ravine? Exactly. But the keys aren't on the bodies. I checked. They must be somewhere inside the train. You go and find the keys while I take a look at this motor. Will do. You'll be okay? Don't worry, love. I'm sure this beauty and I, we're going to become best friends. More bodies. Looks like they were shot dead while they were eating. Looks like it was caught in a rock slide decades ago. Crazy to think that no one's found it until today. Happened here? How in the world did those bodies get here? Let alone the train. Sorry, whoever you were, but I need to do a quick search. You wore stripes. Must have been the Brown Shadow officer in charge of the train. Shot himself in the head. Awful. Oh, pretty well. You wore stripes. Must have been the Brown Shadow officer in charge of the train. Na 5. dubna 1944. Ať už si kdokoliv, tak ve chvíli, kdy budeš číst tento dopis, ze mě nezbude nic, než jen hromádka vyschlých kostí. Den co den jsem byl vychováván k věrnosti mé otčině, k zodpovědnému plnění povinností ve jménu našeho velkého vůdce. Ostatně sám bych si to nepřál jinak. S odaností jsme proto splnili zadaný rozkaz a zajistili vlakovou soupravu na smluveném místě v horské soutěžce, aby nepadla do rukou našich nepřátel. Při akci nás ovšem zaskočil nečekaný sesuv skály, který odřízl cestu k výjezdnímu tunelu. To znamená jediné. Jsme odsouzeni zůstat zde s vlakem pohřbeni navěky a střežit jej, aby jednoho krásného dne mohlo Oberkommando jeho tajemný a cenný náklad vyzvednout. Všechno zlé je však pro něco dobré. Z východní fronty se k nám nebezpečně přibližuje Rudá armáda a nebýt závalu, padli bychom jim jistě do rukou jako zajatci. Tak to je alespoň naše tajemství v bezpečí. Vojáky nicméně bezvýchodná situace přivádí k šílenství. Abych zabránil jejich zradě a zostuzení naší vlasti, musel jsem je zastřelit. Nabyl jsem totiž důvodného podezření, že měli v úmyslu uniknout na motocyklu, vzdát se nepříteli a výměnou za svoji svobodu mu prozradit, kde se vlak nachází. Startovací klíček motocyklu jsem pro jistotu ukryl. Povinnost zajistit vlaku bezpečí tak nyní lpí pouze a jen na mých bedrech. Ve jménu našeho vůdce a naší vlasti musím poklad chránit tak dlouho, dokud si jej nevyzvedne německé Oberkommando. V dokonalé úctě,
major Christian Schütter. So this brown shadow officer shot his own men and then killed himself to make sure the train was never found by the Allies. Whatever it holds must be priceless. Strange, a hollow shape. There must have been something in it. Use of that. Nothing interesting here. The distinctive symbol of the Brown Shadow fascists. Many countries have banned it. That's just fine by me. Stripes. Must have been the brown shadow officer in charge of the train. Major Sutel's last drink to give him courage? Must be the shooter. Let's search somewhere else. Nothing interesting here. Must be the shooter. Strange, a hollow shape. There must have been something in it. The keys is still covered in blood. Must be the one for the motorbike. Tak, tady to bude asi všechno. Světe div se, máme klíčky k motorce. Got him! Damn. It hasn't been started for too long. But leave me to it, and I'll see if I can get it going. If I can just get it to kick start, we might be home free.
Anything I can do? We haven't got much time. No, I'm good. Why don't you look around? Maybe inside the train there's something that can help us once we get out of here. Okay, I'm on it. The key to the carriage. Your chariot's waiting. Hey, what are you... Holy crap. Wow. This is worth a fortune. I can't believe it. This is gonna come in nicely when we're on the road, babe. Masterpiece. The Brown Shadow must have looted it during World War II. To think what became of the owners of all these stolen objects. It must be priceless. Now I understand why the Brown Shadow wanted to hide the train so badly. There's a veritable fortune in loot here. God. What is it? It's incredible. You gotta see this. Yeah, it's pretty well done. I like the color of the rock face there. Is that what fascinates you? No, Kate. There! Look! It's right under your nose! It dates from 1937, apparently, but I can't make out the signature. Cola? Coba or something like that? Anyway, what's so fascinating about it? You mean you can't see? Take a closer look. Sorry, you'll have to be more specific, Katusha, because I still can't see. Look again, there. The girl. She's your spitting image. Well,
You really think she looks like me? Come on, you gotta admit it's incredible, right? Either way, I suggest you put it away. We'd better get going. You should take another look, Kate. It looks just like you. It's amazing. You should take another look, Kate. It looks just like you. Come on, Kate. You gotta admit she looks like you. It must be a sign. Hold it right there, girls. All right. You've caught us. But take a look inside this carriage. The train is full of treasure. We can all escape with tons of it. Just look. Don't move. Listen to me, Simona. You've always been good to us, so why can't we help each other now? We'll be stronger together. Sure. You've been nice little prisoners. I have nothing against you personally. But why can't I keep the treasure for myself? I could leave this rotten prison. Nobody will know. I could even say you tried to escape, which wouldn't be a lie. Simona, don't! Don't take it personally. I just need a change of life. I think you can understand where I'm coming from. No! Oh, Kate. Poor Kate. Now you're on your own. With a train full of treasure. It'll be all right, Katusha. No. Not for me. Hush, Katusha. Listen. That girl in the picture... It would have been so cool to go looking for her together, wouldn't it? Nothing's changed. I'm still taking you with. No. You gotta go. You gotta go and find out before the guards come. Find that girl, all right? Kate? Love you. Remember me, Kate. I'll close my eyes now. Sweet Katusha. She'll get to live. If only I could have given Katusha the same chance. Thank you.
Over there! Miss Walker? Ah, there you are. Please excuse me, Frau Wagner. I was trying to decipher this. Is everything okay? I found these for you. They might help you find that Müller shop you asked about. Thank you, Frau Wagner. Thank you so much. You're very welcome, dear. I'll be at the reception desk if you need anything else. Tak máme otvírák v podstatě za sebou. A Kate se nakonec rozhodla, že půjde po stopách té tajemné dívky na obrázku, která je podle Kaťuši tak podobná Kate samotný, a bere si to asi jako závazek nebo slib, protože kdyby zůstala Kaťuša naživu, tak by určitě se po stopách té dívky vydali spolu. Takže Kate se nevrací domů, i přes to, co se stalo za tragické věci, že už jí v podstatě před několika lety umřela máma. A ona se to dozvěděla prakticky skoro až o rok později v Žaláři. Tak jí nejspíš úplně do New Yorku nic moc netáhne. Olivia jí přebrala jejího kluka,
zatímco byla pryč, to se stalo už v předchozích dílech. A navíc, až se vrátí do Spojených států, tak po ní asi vystartují úřady, protože dluží nemalý peníze svojí právnický kanceláři, která byla jejím zaměstnavatelem a pro kterou měla vlastně úplně na samém začátku provést formální předání továrny ve Valedilén Hanse Vorarlberga. Takže Siberie 4 nám začala, dobrodružství Kate Walker začíná s tím, že jde hledat tajemnou dívku z obrázku, která je jí tak podobná. A to bude úkol pro nás do dalších let's playů. Takže doufám, že vás Siberie chytla, byť musím přiznat, že má trošku pomalejší rozjezd, ale stojí za to, abyste postavy a celý ten příběh tak trochu jako vypracoval a sformoval, aby to celý do sebe zapadalo. Myslím si, že to docela funguje a můžete sami posoudit, že oproti třetímu dílu ta čtyřka vystřelila neskutečným způsobem vzhůru a už to zase je taková ta Siberie, na kterou jsme byli zvyklí z prvního a z druhého dílu. Takže jsem rád, že jste se dívali a budu rád, když se budete dívat dál.